Krásný den, já vás vítám u nového videa a u nového vlogu. Já doufám, že se máte krásně. Už je listopad, za chvilku jsou Vánoce, tak doufám, že se těšíte stejně jako já. Minulý vlog byl cestovní a tento bude taky cestovní. Byla jsem totiž doma 2 dny, vybalila jsem si kufry, plavky a letní oblečení a zabalila jsem se, protože dneska odjíždím do Londýna, ale nejedu tam jen tak lažo plážo a vyvalovat se, to ne, ale jedu tam studovat angličtinu, jedu z EF. Sice už mi není 18 a nejsem na střední škole, ale jsem na vysoké, teďka dodělávám magisterské studium a i tak jsem se rozhodla, proč nejet někde takhle do zahraničí. Nicméně já už se strašně těším. Já se teďka teda půjdu do Bali, kde vám ukážu, jak se většinou plánují outfity nebo věci, které si budu brát. Letím z Prahy na Heathrow a potom mě tam má vyzvednout nějaký taxík a zavést mě na takovou accommodation, nějaké prostě místečko, kde budu bydlet. Já teda nebudu v nějakém hotelu, ale budu vlastně na studentských kolejích, budu nejspíše sama na pokoji. Já už se na to strašně těším, zase to bude takové, prostě budu si připadat jako já jsem student, počkej, já jsem student. Ale teďka už studuju půl roku dálkově a mně přijde, že to dálkové studium vůbec není takové jako prezenční. To nebylo vtipné. Dobré, takže už si nepřipadám jako takový úplný student, takže si myslím, že teďka se budu připadat jako student. No, dobrý, budeme se zabalit a potom se o tom ještě pokecáme, budeme trávit čas spolu, budeme celý den spolu, já jsem ráda, že vás zase beru sebou, protože vy jste prostě moji nejlepší kamarádi, kteří vždycky jedou se mnou, vypl jsem mi foťák a pojedu na nádraží a pojedu vlakem do Prahy. Že s tebou se moc nepobila, no, řekni, maminka mě štve, pořád odjíždí někde. To se nedělá, pejskovi. Ček je tvůj miláček a když je doma, tak si mě nevšímáš. Se nedívím. Kdyby mi někdo takhle pořád odjížděl, tak si ho taky nevšímám. Ale potom už budeme spolu. Tady mám připravené nějaké věci. Už jsem se to nachystala tady na postel. Majlík mi zase leží vedle věcí. On vždycky má rád, že se může přilepit na to moje pyžmo. Já si teda budu brát tady tento base příruční kufřík. Já si ty outfity nějak přesně neplánuju, ale většinou si beru takové více basic kousky, které můžu kombinovat s více věcma nebo s džínama a takhle. Tady tyhle, to mám, tady tyhle jsou ze Zary, tohle budou džíny číslo 1, jedny z mojich nejoblíbenějších. A jsou to tady tyhle černé, takže prostě dvoje basic džíny. A tady mám svetříky. Bílý svetřík, takový pruhovaný svetřík, takový pruhovaný kardigánek a jedno obyčejné tričko s krátkým rukávem, to možná ani tolik nevynosím. A tady tento svetřík, který má takové odhalené ramena, zámka. A to je vše, co si asi beru. Určitě si plánuju něco koupit. Koupila jsem si hrnce. Nějaký svetřík bych si tam chtěla koupit nebo něco takového, takže jsem si vzala tady tyhle věci. Ještě si vezmu asi sebou tady tohle sáčko, kdyby náhodou třeba nějak jako do školy. Tak já už jsem dorazila na hotel, jsem ubytovaná v Hiltonu a udělala jsem tady rezervaci a čekala jsem teda od toho trošku víc, mám tady nějaké arašidy rozházené na koberci. Je to tady takové špinavé trošku, ale jinak jako ta postela, všechno je tady úplně jako nádherné, ale jsem trošku zražena z toho, jak to tady je takové prostě ušmudlané, nevím, nemám to ráda, když někde přijdete a jsou tam třeba vlasy nebo nějaké ušmudlané nebo něco. No, ale to nevadí, já to přežiju, já se tady umyju, půjdu se stejně jenom okoupat a půjdu už si lehnout, takže já vám musím upřímně říct, že teďka, když jsem odjížděla, jako budu týden pryč, tak já jsem normálně celý den, možná je to i tím počasím, já jsem to ještě dneska dostala, protože jsem měla takovou náladu, mě se pořád chtělo brečet, jakože vlastně, já se těším, jakože pojedu a mě se chtělo pořád brečet, jakože mi strašně bude chybět. Můj manžel říká, můžu naposled, jedu někde sama. Se ním se ještě někde pojedu.
Dobré ráno, já jsem teďka vstala a dneska mám jeden volný den předtím, než mi začne škola zítra. V pondělí začíná škola, teda v pondělí se asi nebudeme úplně učit, máme takový přivítací nebo uvítací den, kde se všichni seznámíme se s naším panem učitelem a tak dále, bude takový prostě uvítací program. Takže jsem si říkala, že dneska, když mám volný den, tak to určitě nebudu stavce tady na koleji. Teďka byla na snídani, kterou jsem vám samozřejmě zapomněla natočit a teďka pojedu do... Já jsem teďka v Notting Hill a tohle je tak jedna z nejkrásnějších částí Londýna za mě. Jak jsem vám říkala v minulém vlogu z Londýna, tak já miluju takové ty uličky a městečka, kde je více klidu než přímo v centru toho Londýna, takže pokud tady pojedete, tak určitě se jdete do Notting Hill. Je to tady nádherné, jsou tady různé obchůdky, takové vintage stánky a takové si tady najdete, takže já jsem se tady teďka prošla a pojedu metrem někde asi více do centra, teďka zajdu se ještě do centra, zajdu se někde na oběd a půjdu pracovat. Musím dodělat nějaké věci na počítači, takže se určitě někde sednu. Dobré ráno, já jsem včera už vůbec nestihla nic točit a dneska mám první školní den a já jsem vstala v 5 nebo před 5 a mám ještě hodinku, než bych se měla začít chystat do školy a takhle, tak jsem si říkala, že zajdu vyzkoušet to fitko, které tady mají, vůbec nevím, jestli to je otevřené nebo ne. 4.59, je 4.59, takže já se teďka obleču a nebudu se ani malovat, nic, prostě půjdu takhle. Tohle je dnešní gym fit, tady tahle podprsenka, nebo vlastně celý tento set je z aloe yogi a já jsem to ještě dneska dostala, proto jsem vstávala tak brzo, takže mě trošku bolí břicho, ale mě většinou ten pohyb pomáhá, fakt jako já nemám měsíčky nějaké jako hodně bolestivé, jenom vždycky fakt jako jak to dostanu, tak trošku mě bolí břicho a pohyb mi vždycky pomůže, takže se jdu hýbat. Takhle tady vypadá fitko, je to tady fakt hezké, tady jsou takhle běžecké pásy, tady jsou činky a tady jsem já. Teďka půjdu udělat snídaní. Já jsem si tady koupila dvě takové ovesné kaše. Jedna je nějaká skořicová a ta druhá je apple blueberry. Takže si udělám jednu z toho, jak se to dělá, to se asi dá nějak do mikrovlnky, dáte do toho vodu nebo mléko, dám to do mikrovlnky asi a mám hotovo. A nebo to můžu uvařit, ještě uvidím. Vypadá to takhle a voní to úplně nádherně, takže já tam dám mléko. Tohle můj nákup. Dneska si na sebe vezmu tady tohle Skims tričko černé. To je jedno z nejlepších triček, které mám. Skims je fakt jako kvalitní a i když je dražší, tak to stojí za to. Tak já už jsem nachystaná, dala jsem tady tuhle kukličku, no to je úplně super, ono když vám je, je to vlastně taková kapuska, která je napojená na nic. Vyražíme do školy, dneska je první den, takže se těším a jedeme. Thank you.
tak já už jdu teďka ze školy, rozřadili nás do takových skupinek, měli jsme takový pohovor a musím si jít koupit bundu, protože mi je hrozná zima. Tak já jsem teďka dorazila na kolej a jsem úplně hotová. Je 15:30 a já teďka sedím u počítače a dneska jsme vlastně měli první školní den, ale to nebyl první školní den jako učení, ale bylo to takové uvítání, řekli nám tam vlastně, jak to bude všechno probíhat a já jsem tady jenom na týden. A ostatní tady třeba jsou i na 4 měsíce, tam byly děcka, co tady jsou fakt jako na 4 měsíce, 2 měsíce, 2 týdny, jako ten týden tam asi fakt byly jenom já a další 2 lidi. Já jsem to teda nevybrala, že tady pojedu na týden, vybralo mi to IF, protože já jsem tady, já už jsem to říkala, jsem tady s IF a je to v rámci toho, že oni mě tady vyslali, abych právě vám ukázala, jak to tady vypadá, jak to tady chodí. Než jsem tady přijela, tak jsem musela napsat rozřazovací test, oni vás zařadí do skupiny, do jaké spadáte podle vaší angličtiny, nejlepší je C1, C2, C1 je myslím rodinný mluvčí, C2 je něco skoro podobného, B2 je vlastně maturitní, myslím, úroveň, nebo B1 je možná maturitní úroveň, B2 je fakt jako taky hodně, hodně dobrá. Já vůbec nevím teda, v jaké skupině ještě jsem, ani nevím, jak jsem napsala ten test, oni mi neřekli vůbec žádný výsledek, nic, co se dozvím asi dneska, až se podívám do aplikace, v jaké té skupině jsem, já absolutně nevím, na jaké úrovni je momentálně moje angličtina. Já jsem teďka ve fitku a odjela jsem si trénink. Na nohy a zadek. A byl to úplně skvělý trénink, já jsem ho nahrála na telefon, takže já vám ho když tak tady nechám a můžete si ho odjet taky, když tak vám tady napíšu ty cviky, bylo to fakt úplně skvělé. Já nevím, jestli mě slyšíte. A teďka jsem využila toho, nebo nechtěla jsem ztrácet čas, tak jsem upravovala to video tady na páse, šla jsem do kopce a už jdu skoro 40 minut a už končím, protože mám hlad, jdu si dát snídaní a pofičím do školy. Takže dneska jsem začala svůj den tady. A to je vaše znamení, že nejlepší start dne je nějaká fyzická aktivita, jakákoliv. Já si dělám srandu. Fitko. Pilates. Teďka nachystala, připravila do školy a chtěla jsem vám ukázat jeden z mých nejoblíbenějších lesků Narty. Je to tady tento Glossier. Já už ho mám asi rok a půl a je to fakt jeden z nejlepších lesků Narty. Vypadá takhle. Seženete ho v Glossier anebo ho seženete na internetu možná, nejsem si úplně jistá. Já jsem si říkala, že bychom si mohli v rychlosti udělat takový holíček věcí, které jsem si tady koupila, vypadám příště, že s tou čelenkou, co to je. Rozhodla, že začnu investovat prostě do věcí, které jsou potřebné. Ale jo, neříkám, že si jako nikdy nic nekoupím, za mě jako skvělá investice je právě třeba Lululemon, Aloe Yoga a tady tyhle věci, které mám třeba XY let. Takže, jako, já nevím, mě by v životě nenapadlo, kdyby mi někdo tady říkal, že jde dělat hol, že si koupil zrovna tady tohle, jo? Koupila jsem si hrnce. A mě tohle vždycky připomene takhle, to vždycky s manželem děláme srandu. Vždycky, jak vidíme takový ten autobus, který jede na nějaký zájezd, tak vždycky říkáme, to jsou ti důchodci, co jedou kupovat ty hrnce a teleshopping a tady tyhle věci. Já vím, doufám, že to znáte a doufám, že víte, o čem mluvím. A dneska jsem se tak trošku jako cítila, jakože jdu si koupit hrnce. Je to v takové obrovské tašce. Ještě vám řeknu jednu věc. Já, když něco chci, za prvé to musím mít hned, to je prostě moje hrozná vlastnost. A za druhé já normálně udělám všechno pro to,
abych to získala, jo, všechno. Takže, já jsem se koukala na Our Place na internetu, samozřejmě já debil jsem to mohla objednat třeba, dejme tomu, v pondělí a mě by to tady v klidu přišlo, nemusela jsem nikde jezdit pro to a tak dále. Doručení do 4 pracovních dnů, tak si říkám, aha, tak to jsem měla udělat v to pondělí, to nestihnu. Selfridges, jo, tam najdete, to je obchod, já nevím, jak to popsat, my to ani možná v Česku nemáme, je to vlastně obchod a tam je úplně všechno. A právě tam je Home Goods, to znamená, jakože tam mají vybavení do domácnosti a já už jsem prostě wifi a musím investovat právě do tady těchto věcí. Manžel bude, doufám, rád, protože mu v tom budu vařit výborné jídlo, vám udělám výborné recepty s tady těmito hrnci, strašně už se na to těším, protože tady tenhle hrnec, to vám popíšu. Já jsem si vybrala tuhle barvu béžovou, vy víte, že já miluju. Moje asi nejoblíbenější barva je jako béžová. Ale byly tam na výběr i jako růžová a tady tyhle barvy, ale jestli jednou se budeme někde stěhovat, jo, když si třeba postavím dům. Tak, určitě se mi to bude hodit, koukněte na to. Takový krásný hrnec. Ten druhý je mnohem zajímavější, protože to není jenom obyčejný hrn. To je vlastně jakoby pánev tady to, jo? To je pánev, ale můžete v tom vařit třeba párky. Já mám ráda párky, takže budu vařit párky. Tady v tomhle hrnci, tenhle hrnec slouží jako pánev, hrnec a jak se tomu říká? Steam. To je takový steamer, jo? Já si možná vzpomínám na to slovíčko. A k tomu mám zase a opět tady dřevěnou věcičku. Math is mapping. A tady tomu je i vlastně tady tahle věcička, takže je to takové hluboké, vy si do toho dáte prostě, co je potřeba a tak dále a tak dále. A vy víte, že já miluju kosmetiku Kiehl's, používám už ji nějakou dobu a je to fakt moje love brand, strašně mi pomohla s mojí pletí. A já mám tady tenhle Kiehl's balíček, ale ještě předtím, než vám ukážu, co v tom balíčku je, tak bych vám chtěla oznámit, že Kiehl's dělá obrovskou soutěž o produkty v hodnotě 160 000 korun a jediné, co k tomu vlastně potřebujete udělat, je odebírat jejich newsletter. Takže stačí dát vlastně jenom odběr a tím jste zařazeni do Kiehl's soutěže. Na prvním místě jsou produkty za 70 000, na druhém místě jsou produkty za 40 000, na třetím místě jsou produkty za 30 000 a na čtvrtém místě jsou produkty za 20 000 korun. Já sama jsem se do té soutěže zapojila, takže doufám, že se zapojíte i vy. A ten, kdo už momentálně newsletter odebírá, tak je automaticky do soutěže zařazen. Nezapomeňte se taky zapojit do 15.11., protože v ten den se to uzavře a potom se vyhlásí vítěz, takže tohle je taková spíš jako připomínka, abyste na to nezapomněli. A taky bude probíhat Black Friday od 20.11. do 26.11., tak já vám ještě ukážu produkty, které jsou je to takový vánoční speciál a jsou to zase moje oblíbené, já jsem se tady hezky zabalila. Jako první vám tady ukážu tady tento hydratační krém a za mě je hydratace především v zimě opravdu důležitá, protože ta pleť je suchá, já sama mám suchou pleť, v zimě mám i suché ruce, takže tady tento krém je hydratační, ta pleť bude hydratovaná po celých 24 hodin a potom tady mám tady tento kalendulový toner, já ho používám už docela dlouho. Tady tento toner neobsahuje alkohol, takže je bez alkoholu a pěkně tu pleť vyčistí a zanechá ji takovou hebkou. Je to pro citlivou pleť, je to pro pleť, která třeba má nějaké nedokonalosti. Já mám nedokonalosti, mám trošku, se mi tvoří akné. Tady tento toner používám především, protože fakt tu pleť mám citlivou. Potom tady mám tuhle Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask. Má vás vlastně zbavit mazu, vyčistit krásně ty pory, oni se potom hezky zatáhnou právě ve spojení třeba s tím tonikem, za mě úplně super. Potom tady tento krém, já si ho hned otevřu a hnedka si ho dám, protože, nebo večera si budu dělat skincare, protože tady tento krém, tohle snad byl můj první krém, který jsem od Kiehl's měla. A já doufám, že se do soutěže zapojíte stejně jako já a drž vám palce, doufám, že budete na prvních 4 místech, že něco vyhrajete. A pokud ne, tak třeba aspoň využijete té slevy na Black Friday.
Krásné ráno, máme tady další den a já jdu dneska do školy. Dneska je první den, kdy se učíme. Já jsem si teďka dala snídaní, udělala jsem si bagel, teďka jsem se tady oblékla, nabila jsem si tašku. Někdo se mě ptala na Instagramu, odkud tahle taška je. Tahle taška je z Polen, nevím, jak se to čte. A mám tu největší velikost, pak se do ní vleze úplně všechno a tam vlastně teďka počítač, mám tady nějaké věci, tady tuhle taštičku si nosím vždycky sebou, mám tam vlastně sluchátka drátové a nějaké léky, kdyby náhodou něco a nějakou kosmetiku. Dneska jsem si zarezervovala ve 4:50 nebo v 16:50, myslím, lekci na, v Notting Hill. Jinak já jsem vám včera úplně zapomněla říct celý ten rozvrh a zapomněla jsem vám říct, jak jsem dopadla z toho testu. Jsem ve skupině C2/1. Samozřejmě pokud vás třeba zařadí do nějaké skupiny a vy to nebudete zvládat, nebo to fakt bude pro vás hodně těžké, tak vy kdykoliv můžete požádat o to, že chcete jít do nižší skupiny, ale bude hodně těžké se zase vrátit jakoby zpátky, kdyby zase to bylo moc lehké pro vás, takže je lepší se trošku adaptovat, i když třeba ty první hodiny budou těžší, tak je lepší to prostě vydržet, zvládnout to a potom se na to zvyknout a třeba... Já si myslím, že vždycky je lepší být s lidmi, kteří jsou prostě na tom mnohem lépe, nepotřebujete být nikde nejlepší. Je lepší být právě s lidmi, kteří jsou na tom lépe, protože takhle se naučíte mnohem více, takže uvidíme, jaké to dneska bude. There's some place for safety I could go. Já už jsem teďka skončila ve škole a pojedu do Notting Hill, dám tam něco na oběd a potom vám o tom řeknu víc, o tom prvním školním dnu, bylo to úplně skvělé. Já si zajdu dát nějaké jídlo, jsem úplně z těch lekcí unavená. Fakt jsme asi 3,5 hodiny mluvili anglicky o různých věcech, jako je historie a všechno okolo. Bylo to fakt jako super, takže já si teďka zajdu dát něco na oběd a ve 4 hodiny tam mám tu lekci. Jdeme dovnitř. Já už jsem tady a jdu se převléct a půjdem na lekci. No, I'ma put it down like that. I'm leaving, I ain't coming back. You know, time says that. You don't like the way I act. You really don't have to react. Don't try to change my mind, in fact. Honey, I've already packed all my stuff. We're no longer kids, let's move on. And you are not my kid, so I'm done. Děcka, to bylo něco. Já jsem ráda, že už jsem doma. Já jsem se po hodině a půl dostala domů. Já jsem se odmalovala v tom studiu a všechno, umyla jsem si vlasy a tady na kolej jsem jela asi 1,5 hodiny, protože ve tmě bylo to úplně hrozné, 4x jsem přestupovala, z toho 2x na autobus, protože zase opět tady stávkujou vlaky a nějaké stanice od metra a tak dále, bylo to strašně komplikované, všude bylo plno, několik lidí ani nemohlo nastoupit do toho metra, fakt jako to nechcete zažít, když jste tady v Londýně, to bylo to fakt jako hrozné, ještě jsem špatně vystoupila na blbé zastávce, naštěstí tam hned odtama jel ten autobus taky. Takže dobrý, ale bylo to jako úplně hektické, jsem zažila, že vám povím po cestě něco o té lekci, ale vůbec jsem to nestihla, takže se teďka půjdu už lehnout, už je 9 hodin. Máme tady další den, já mám dneska školu až odpoledne a dneska taky budu přebírat profil od
IF pro Českou republiku, tak potom můžete kouknout na IF, bude tam výběr Londýn nejspíše, tak se můžete kouknout na všechny podrobnosti ohledně tady těchto maličkostí a tak dále, bude tam i Q&A, tak se můžete kouknout na profil IF na Instagramu, všechno tam najdete. Ve třídě je fakt jako, jsou tam lidi, kterým, hlavně jsou tam lidi z celého světa, máme tam z Číny, já jsem se dělala slečny z Koreji, fakt úplně z celého světa, takže nejen, že se naučíte tu angličtinu a taky se dozvíte o lidech z celého světa, dozvíte se o jejich kultuře a tak dále. Včera jsme právě probírali historii, takže jsme se dozvěděli o kultuře třeba z Koreje, z Japonska, z Německa a tohle mi přijde fakt jako super. Ono taky mi přišel dotaz, jestli má cenu jet někde na takový kurz, když třeba máte úroveň C1, C2. Já si myslím, že jako to fakt stojí za to, protože vy tady nejedete jenom studovat angličtinu, jo? Vy si tady jedete celkově vzdělávat a fakt jako vy si zaškrtnete, jaké máte zájmy a já jsem zaškrkla, že se třeba zajímám o business a marketing nebo sociální sítě a vy vlastně budete rozděleni do skupinek i podle toho, takže já třeba zítra mám hodinu a je to business, takže tam jako budeme probírat, jako já umím anglicky, já umím mluvit, já umím psát, umím číst, ale nemám tak jako širokou slovní zásobu, já neznám slovíčka ohledně třeba biznesu, marketingu a tak dále, takže tady tohle se naučíte a je spoustu slovíček. Třeba včera jsme fakt dělali cvičení a já jsem z těch 8 slovíček třeba znala 4. Jo, fakt tam jsou slovíčka, které já neznám, neumím, jsou to jako takové ty profesionálnější slovíčka, tak je to skvělá zkušenost, jak se zase trošku osamostatnit, jak rozvíjet sám sebe a tak dále. Já tohle úplně na cestování miluju, protože vždycky se něco jako trošku třeba pokazí a to vás posune dále, řekněme si, že většinou vás posouvají ty nepěkné věci než ty pěkné, takže mi bylo 14, když jsem byla na 2 týdny na jazykovém pobytu právě v Manchesteru a chodila jsem tam normálně jako zase na takovou střední školu nebo prostě na tuhle školu, co chodím teďka, byl to úplně ten stejný kurz, akorát mi bylo 14 a byla jsem tam na 2 týdny, bylo to úplně skvělé a doporučuji taky se odtrhnout od všech těch Čecháčků a najít si třeba kamarády z těch jiných zemí, ať se vaše angličtina trošku zase zvedne nahoru. A často se mě někdo ptá právě, jak jsem se naučila anglicky, tím, že jsem byla v Americe rok, maturovala jsem tam a protože jsem měla 3 roky vztah s Američanem, který mě naučil taky anglicky, takže takhle jsem se naučila anglicky, ale nejsem nejlepší, jo, ta angličtina fakt tím, jak nemluvíte, tak se potřebujete do toho dostat a tak dále, takže dneska tam prší, takže jdu takhle za takovou bábušku, mám tady tuhle kukličku, je to fakt jako super věc, já fakt doporučuju tady tyhle kukly, protože můžete to mít jako kapuci, když to sundáte normálně dolů, hřeje vás to na krku. No nic, za chvilku mi jede vlak, takže já vyrážím a chci si ještě zkusit zajít koupit kávu, ale nevím, jestli to stihnu, protože paní učitelka dělá docházku a včera byla dost přísná, když někdo přišel pozdě, takže já to být nechci a já vždycky chodím všude včas, takže dneska. Ta kuklička je fakt divná. Víte, na co jsem dneska přišla? Na to, že sice život jako v zahraničí, třeba v Londýně nebo kdekoliv jinde je krásný, jo, LA, super, New York, super, ale stejně v závěru záleží na tom, s kým prostě jste, nebo s kým prostě bydlíte a tak dále. A domov pro mě je prostě osoba, takže já nejsem kompletní. Já tady nejsem kompletní, když tady mám svého manžela a buďme rádi za to, kde žijeme, za to, jaké Česko je a tak dále. Nevím, proč vám to říkám, ale chtěla jsem to jenom připomenout, že sice je to nádhera, ale Česko je Česko.